Čučo, jo, jste u mého dalšího livestreamu Anska. Zdravím z hry Besíč a máme tu další livestream z Besíč. Teď jsem se vrátil po asi 5 dnech nebo 6. Jsem byl zase pryč a teď jsem se vrátil, takže nechci se hned začít nervovat, takže nepůjdu CSko. Dneska si jo, ale jenom se rozsvědčím maximálně deathmatch, komplet ne. Dneska budu zase offline, a, no na Steamu nejsem sice offline, ale tak nebudu prostě s kámošima dneska na Skypeu, ani na tým, ani nikde prostě. Nebudu s nima hrát až zítra. A zítra, když tak bude livestream zase z CSka. Každopádně, já teď musím mít ještě na Twitch to upravit, což. Tady to. Ano, to musíme upravit, takže mluvám se zase za takový menší zdržení na začátku. asi jenom Blsíč na to dám název, co? Tak. A to si vypnu. A hudbu asi pouštět nebudeme. Nebo bych zase dostal copyright. Známe, známe. Tak jo, OK. Takže tady máme zase tohle. Já si to co? Aha. Mně to napsalo, že hal streamuje to. No streamuje, kdy to tam. OK, počkat. To je taká chybka, kterou si musím vyřešit, protože mi OBS něco napsalo, tak se potřebuji ujistit. No, to je ono. Jak jde ten stream? OBS něco napsalo, tak se potřebuji ujistit. No, je dobrý, jede to. OK. No dobrý, já bych to dnes možná mohl přesunout, co tady na to hraní, co? Protože... Aha! Mě to nějak zbesíč blblo. Mně spadlo besíč. A proto mi to nechtělo... A proč mi spadlo besíč do prdele? OK, trošku nechápu. Takže zase si to musím nastavit, já to nesnaším, jak to na to se neukládá. No. Každopádně, já bych vám to chtěl dát někam jakože do rohu, abyste to viděli tam, kde to nepotřebujete nic vidět, co klikám. Takže já bych to dal do pravýho horního rohu, takže já sem přidám, přidat snímání. Kde to je tady okno, úplně první. To je jedno snímání okna. To tady nechám. Ano, poznámkový blok, bla bla bla, OK. Tak. To vám dám sem. Když to zvětším, no máte to vidět pěkně. Já si to dám ještě na full screen tady. No na full screen. Tak. Jak hodně to můžu roztáhnout. To roztahu celý, nepotřebuji, či to bylo až alt. Ne. Joha, já jsem držel ctrl. Joha, ok. A shiftem bylo co? Jo, shiftem je tohle. Aha. Takhle, tohle to hodíme do toho rohu a nechám to tam takhle. Nebo respekt, no tak já si budu muset vždycky pamatovat, že vám to musím teda... Já vám to zmenším takhle, posunu to semka, protože tam bude něco ještě delšího, takže a protáhnu vám to semka dolů.
Lancenka dolů, tady to stáhnu co nejvíc, takhle, tam už nic jiného. No. Jsou tam věci, já tak nechám to takhle a bude to takhle tady v tom rohu. Tak jo, tam by vám to nemělo v ničem překážet, co potřebujete vidět. Tak jo. No, takže nemusím teď přepínat scény. Haha. Takhle s tím tady můžu jezdit, můžu hejbat tady v tom. A funguje to dobrý, nice, tak jo. Každopádně, dneska budeme dělat už něco lepšího než nějaký vrtulník. Ten vrtulník, já vám ho teda ukážu. Jsem nakonec přidělal tak, že jsem dal vlastně jeden rotor sem víc dozadu a druhý teda víc dopředu. Abych to neměl jako tady vepředu, tak jsem to prostě dal každý na jednu stranu. Ono to stejně nefunguje, protože bych potřeboval mít shiftem, jdu nahoru, teď už to, no. Prostě to jako fungovalo by to, ale musel bych si s tím pohrát, musel bych zvětšovat ty objekty, což teď v podstatě s tím zvětšováním a zmenšováním budeme hodně pracovat, co budeme dělat teď, co budeme dělat takovou buginu, ale no, není to furt ono, potřebuju se v tom ještě zažít a není to něco, co bych dělal každý den, takže to nemám ještě tak zažitý. Každopádně tady my budeme přepisovat zase nějaký věci a my si tady loadneme něco, co jsem už udělal, což není až tak nic úžasného. Prostě jsem tady zmenšil tyhle ty věcičky a ještě jsem posunul tu jednu, takže my jdeme posunout ty ostatní. Přičemž my si najdeme tady tu pětku. Tady v podstatě máme, to je to dřevo, to je to dlouhý dřevo, to dvojitý, a tohle je to jedničkový takový, já vám to ukážu tady. Tady v podstatě máte tohle, tady máte tři dvojkový, takže tam jsou tři bloky z ID1 a potom je tady ta patnáctka, jo? A potom tady jsou ty, to jsou trojky, to jsou pětky, tohle. No. A my u nich potřebujeme přepsat tohle. Tady jsem upravil tu, aby kdybyste chtěli vědět, jak je to roztažený, no bo ne to všechno stažený, ale jak je to prostě stažený, tak tady máte takhle ten scale a tady je to posunutý. Tam je 0, tak jsem to dal na minus 0,35, aby to bylo níž, protože tam nahoru ještě budeme potřebovat něco narvat. Tak, tady zase 35 minus a zase 35, tak, ale tohle, tak. Teď když si to loadnu, tak to mám posunutý všechno a drží to tam, protože je to na těch texturách pěkně přidělaný, furt to tam drží. Možná bych to mohl posunout ještě o něco dolů, ale to už takhle stačí. Každopádně děláme nápravu předních kol na tu buginu. Takže já teď budu muset, nebo nebudu muset, ale udělám to tím postupem, proč mi ta myška úplně tak divně přeskočila. Možná, že nejsem zvyklý na tu citlivost, nebo já to každopádně posunu, bylo to myslím si, že o 4, ale já to potřebuji dát níž, takže to hodím někam sem. Takže 4 a dolů. No, to posuneme potom v tom. Každopádně teď to já musím uložit, takže uložit, tak teď potřebuji vypnout tohle, se nevím, co to udělá, jo, to síť vám to udělá jenom tohle, to vám to zmizí a teď to zase otevřu. Aha, problém. Ono se to vždycky resetne, ne? Nebo ne? Ne, dobrý, neresetlo. To dobrý. Já jsem si myslel, že se to resetlo, když jsem to vypnul. Dobrý, tak ne. Tak můžu nechat takhle. Máte tam nahoře ještě trošku o pixel 2 maximálně, tam máte ještě to vidět trošku. To zadělám. Ale ono to nejde, ale je to takový. No to je jedno. Tak, takže teď máme loadnutý tamto uložení, takže už tady máme i ty závažíčka.
A ty závaží musím posunout na minus 4. Tady mám 4, takže to potřebuju na... Počkat, minus 4? Ne, tak to jsem blbě, tady jsem, tady mám bejt. Tady dám 5, tady vymažu zatím tu pitomou jedničku. 5 a zase. Tak. No a teď si to vlastně posuneme na půlku. Tak teď bychom to měli mít přesně na půlce s tímhle s tím. Jakž takž, ono to asi nebude úplně, ano, mělo by to být přesně. Tak a teď mi to potřebujeme ještě zmenšit a posunout teda ještě dolů. Takže co uděláme, je to, že tomu všude napíšeme 0,5. Tak. No a pak je potřebu posunout ještě dolů, přičemž to by mělo být tohlensto, to by mělo být tohlensto, to íčko. Takže já to posunu až něco jenom 0,5, počkat 4 minus 4, no to je to x, to je to, no tak asi jo, no. Asi jo, takže minus 1. Minus 1. No je to ono, protože tam je na obojích minus, takže to je ono, ale jo, to je, no ono to potom, takhle se to akorát, dobrý. Tak jo, možná bych to mohl posunout ještě, jak to bude široký. No, dobrý. Já už to mám postavený, já vám to když tak lodnu, jak bude vypadat přibližně výsledek. Kdyby by tam měl být obrázek, není jo, tak smůla. Tak dnes bude vypadat přibližně výsledek, každopádně je tam upraveno ještě pár věcí, nebo v té verzi, co teď děláme, je upraveno pár věcí, a to, že kola se sníží právě o nějakou tu polovinu, že půjdou víc dolů, protože to je strašně nízko, a ono to jaksi funguje, ale koukněte se, na kolik jsem musel nastavit ty suspenzory, aby to vůbec fungovalo, takže na 87, ale ono se to teď přenastavilo, hovadina. Je to strašně nízký, to pérování je úplně super, ví to prostě, já jsem to viděl, sice u nějakých těch výtvorů jsem to zkoumal, jak je to pérování udělané. Teď mi někdo napsal, nevím, jestli jste to viděli taky, ale na Steamu mi napsal, nevím vůbec co, Pepajs se chce, protože mi napsal nějakou úplně hovadinu, co neznám. No, každopádně, takhle se to jezdí, je to docela super, pak se dá ještě použít tady boostík, což vám jenom přidá třeba, kdybyste chtěli vyjet líp do kopce, nebo kdybyste chtěli prostě něco rychlejš po rovince. Jinak v tom terénu to funguje výborně, když si to ukážeme. Takže já si tady, jinak musí to být v nezničitelném modu, protože ono, jak si to funguje trošku špatně, jo, prostě to vyjede. Škoda, že to musí být v tom invisibility modu, no, ale tak nevadí, no, invisibility. No, prostě no destroyed, no. Ten štítek tady, to by, jo, vy byste to měli vidět, tohle už, to byste už měli vidět. No, každopádně, jak jsem říkal, já to potřebuji ještě posunout dolů víc ty kola. Když si to teď zloadneme, tak bychom to měli mít trošku níž, takže já to posunu radši ještě, protože teď to vidím nějak. A když se dáme tam celých 3, mohli bychom tam dát celých 35, aby to nějak sedělo s tamtím, ale tak to je jedno. Dáme to takhle, až. A posuneme to, ono to už bude dost daleko, tak nás to stačí. Tak. Teď, ta nejotravnější věc, a to je tomu dodělat tohle. Ale, kruciš. Nejdřív si uděláme jednu, takže já to ale musím samozřejmě zase loadnout. Teda uložit. Teď si vypnu tohle a zase si to musím zapnout. Tak. No. A tady už vím, že bych jsem to měl posunout na 0,5, protože jsem to už právě stavil, takže. A tady máme 2.
Jo, vlastně jsem to posouval, měl by to být posunutý o nějaký 4, takže když tomu dáme 8, tak by to mělo fungovat. Load. Ano, výborně. Ano, výborně, je to na tom přichycený, drží to i na tom, takže takhle nastavíme úplně všechny. A já se jdu kouknout, co mi napsal Pepice. Jo, já držím. Asi pletu, v poslední době si pletu Ctrl s Shiftem, vždycky podržím. No, jako když píšu ve hře, naštěstí ne, ještě aby jsem si to pletl v Counter-Strikeu. Krucíš, teď nemůžu najít tak, takhle a tohle to. Nice, dobrý. No a teď sem přidáme všechny ostatní. A všechny by se měly nastavit teoreticky úplně stejně. Úplně stejně všechny. Maximálně možná minusko a plusko se tam změní, ale jinak nic. Tak. Nevím, proč se změní to x-ko tady vždycky, když přepíšu to z-ko, takže možná bych mohl. Já to nebudu pokoušet, já to nebudu kopírovat celý 0,5. Dneska si to takhle vždycky přepíšeme. To není žádný problém. Sum a poslední. Sum. Tak. Stoloudneme a máme to předělaný celý, drží to všechno. Ano, výborně. Drží to všechno, nice. Teď, já jsem tady chtěl ještě předělat to, že by se mi v podstatě ty kola držely furt jakože rovně, že by, ať by to bylo bohlí kamkoliv. Tak je, že jsem udělal chybu, já jsem udělal hroznou chybu. OK, a hlavně, že tady melu kraviny. A nedávám pozor. Takže změna plánu. Ukládáme to takhle. Nevadí, to je. Ještě, že jsem si to všimnul teď konc, protože jsem začal mluvit o tom, jak chci, aby ty kole zůstaly v rovině, a pak mi došlo, že takhle to asi moc v rovině nezůstane. Takže 3,5 to posuneme na 4. 4 a dáme tomu tam ty tohle. To vy možná nevidíte. A to nahoře byste vidět měli. To dole nevidíte, že ne? Počkej, když já to označím. Ne. Vy to dole nevidíte. Dál blbý. A tady to už vidíte? Počkej, cože, vy to nevidíte tak hodně. Tak to já vám to ale. Já vám to teda ale trošku posunu. Halo, funguj. A teď to roztahu. Chci to. Proč nemůžu roztáhnout tu dole? To není na maximum. To jsem stahoval tu dole nebo co? Teda tu nahoře. Nevím. Proč můžu stáhnout? No a teď bych prosil stáhnout tohle. Halo. No, tak vám to tam bohužel bude chybět. Nevím, proč ta hovadina nechce. Hele, můžu to zmenšit, vy to vidíte furt dobře. Ale já to k sakru chci. Ježiši, to je taková debilita, to není možný, tohle stop. Já nemůžu posunout, to bohužel to nejde. Ne, tak teď mi to zase. No.
Já to bohužel nepusunu. A teď to je vidět celý? Jak to, že to předtím nefungovalo? Nevím. Počkat, já když to zvětším. Jasný, teď to nevidíte. A... Tak já to budu dělat v tom malém. To není problém. Možná proto to nešlo, ale já to udělám takhle a teď by to mělo jít, že jo. Teď když... Ne, nejde, no tak. Bohužel. Takhle. A proč to zase spuštění tak debilně? Nic, já už to nebudu řešit. Jdeme to upravovat, aby jsme tady nebyli věčně, takže 4, takže já jsem to skopíroval a já to potřebuji dělat v tom velkém. Nebo ono to jde i v tom malém, ale v tom velkém je to takový lepší, protože... Tak, teď snad už nebudou problémy. Tak, loadneme si to. To je asi moc, co? Hele, ale ono to funguje. O, já si to radši posunu. To je nějak moc u toho, takže to přepíšeme na 3,8 bych to dal. 3,8 load. Tak. A tak nás to na tom drží, no, takže to dáme takhle. Tak jo, teď tam dáme tohle z toho. Tak. To si sejmeme. Teď to vypnu a zase zapnu. Tak. Já mám ještě nápad, jak to vyřešit, abyste to viděli celý, ale nebudu to. Ještě by se zase něco posralo a bylo by to špatný, takže tady nám to skončilo, takže 0,5. Musím to psát na minus. A tady to posuneme teda na 4, takže na 5. Minus 0,5 na 5. Minus 5 a minus 5. 5. Tak. Jo, teď to drží na těch, takže já to musím na čtyřku to dáme. 4. 4. A 4, tady by to, jo, tady už to není moc. Tak, výborně, teď to drží. Tak, super. Tak jen z toho potřebuji. No, já jsem chtěl v podstatě udělat to, aby to kolo vždycky zůstalo v rovině, že? Ať se to třeba... já to už možná... No. Prostě ten mechanismus má dělat to, že to kolo prostě bude pérovat a bude mít nějaký ten... Aby to prostě neskákalo, to auto vždycky, jo. Ale to kolo, aby ať se to vohne kamkoliv, tak aby vždycky zůstalo v rovině s tím povrchem, no. Ale nevím ty konce, jak to udělat. Možná kdybych sem přidal tohle 100, takhle, a zase to zmenšil, tak by to pomohlo, ale peču na to, nechám to takhle. Takže my sem ty konce dáme tohle 100. Suspenzory. Si to tam vložíme, já to vypnu a zapnu znovu.
jdeme úplně dolů. Dáme tomu úplně stejný rozměry, takže měl, jo, dobrý, mám to skopírovaný furt. Akorát jediný, co změníme, je to, že tady nebude dvojka, ale dáme sem pětku třeba. Protože ono je to potom moc spláclý a ono to právě potom bych na to musel dát hodně velký odpor. Zatímco takhle tam mělo by teoreticky stačit tam dát menší odpor, aby to fungovalo. Tak jo, CtrlS. Teď si to loadneme. Tohle je ještě taková dobrá věcička, ty suspenzory, že aspoň to zmenšíme na 3,8. No, jako 38, no ne 3,8, 38. 3,8. Asi tak bych to dal. Ty suspenzory jsou dobrá věcička, že to nemá v podstatě ten hitbox nebo ty souřadnice, to nemá uprostřed toho bloku jako většina tady, ale že je to tady v podstatě na tom, jak jste to položili, takže to nemusím posouvat a ono to na tom stejně bude držet. Každopádně takhle by to mělo fungovat líp. No a já to budu muset ještě posunout teda. Já to budu muset posunout na x-ko. Ne, celých pět jsem špatně. Tady potřebuju. Tady potřebuju minus pět a minus 5 tros load. Tak, já už jsem ještě tu pitomou jedničku zase. No, akorát to máme v obráceně. Jak to máme v obráceně? Takhle si to chci. Tak. A ještě to posuneme nahoru. Posuneme to. Čko 0, tam dáme celých 38, tam bylo 35. Tam bylo 35, že? Tam bylo 35. Myslím u těch pětek. Nějakou pětku potřebuji najít. Pětka, pětka, pět, pětka. 34. No, tak nevím, jestli jsem tam psal 35 nebo 34, každopádně je, no, 35 jsem tam psal spíš, bych řekl. No a takhle. Tak, uložíme, máme to tam. Furt to na tom drží, tak. Teďka zemka dáme zase tohle. Uděláme s tím úplně to samé jako předtím. Potom už se jenom spojíme. Přičemž teď to potáhneme, nesmí to držet na tomhle tom, ale na tomhle tom. A takhle to spojíme s tímhle tím. Tak. No, jdeme na to. Takže já to musím ale zase uložit. Tak. Tady by to už mělo fungovat. Nevím, proč tam to bylo otočený nějak divně, asi protože, jo, už vím, už vím, už vím, proč to nefungovalo. Protože jsem měl otočený toho zmetka, já jsem otočil, no to je jedno, asi víte proč, proč R-kem jsem otočil tu věc, abych ji mohl položit správně na to závažíčko, aby nebyla bokem, tak jsem to měl otočený, proto to bylo obráceně ty souřadnice. No, tady teďkon jsem chtěl co? Jo, tohle je jasný. Takže to máme takhle a budu to muset posunout, takže minus 5, minus 5. Jo, tady to. Budu to muset posunout na, zkusíme, jedna ne. Jelikož to se položí na 0,34. Počkat, tady jsem. Na 0,5.
A je to dlouhý 0,8. Ne, 0,38. Tak to bude 0,88 by to mělo být. Takže kde pak to máme? 0,88, ale tam bude, jelikož je to uprostřed toho, a já to stahuji na 0,2. 0,2, takže to bude 1, takže bych tam měl dát. O, dejme tomu, že ten jeden, no, v podstatě teoreticky tu jedničku, no. Mělo by to tak být, když tak to ještě nějak posunu o ty malinký desetiny, ano, je to dokonce málo. To je celých jedna. Celých jedna, co to zase, no. Ale kruciš, tady to dáme tři, tak jsem se to nějak špatně spočítal. Jo, já totiž, no jasný, špatně. Špatně jsem si to spočítal. To na tom sice drží, ale to už je moc, takže tam dáme tam tu dva, tři, asi bych tam dal dva, čtyři. Dva, čtyři. To by mělo být nejlepší. Tak, výborně. Super. No a teď už si poupravíme zase jenom, já si vypnu ještě ty skiny, aby mi to tady ne... hovadina neblikala. Tak. Takhle. Počkat. Pro jistotu, abych věděl, kde to začíná a kde to končí, takže teď si to zase uložíme. Bugina. Tak. Takže to dáme na to minus 0,5. Tady můžu mít i čárku, myslím, ale já to radši dám takhle. Celých 5 minus, tady má minus, je tam má minus. A 4, ale tady potřebuji posouvat něco jiného. Tady bych měl posouvat tohle 100. Minus, tady bych to měl zvětšit, zkusíme minus 6. Což pak. Počkat, já změním jenom jedno. To 0,5 víme, že by mělo fungovat. Ano, to funguje, není to, že je to přichycený na tom, bohužel. Ne, není. Dobrý, tak takhle to funguje, prej. Takže já tady přepíšu taky tu čestku. Tak dobrý, tak tohle jsem trefil. No dobrý, a takhle to v podstatě funguje. Dnes to funguje, takže já tomu písmu musím ale hodně zvýšit. Já tomu písmu musím zvýšit hodně, že máme tu 16 tady. Já tomu písmu dám rovnou z začátku už nějakých 70, protože tam je problém v tom, že teoreticky já bych měl ten pís dát vejš a pak by to fungovalo líp. Jelikož já ho mám ale tak strašně blízko u toho, kde se to ohýbá, blízko toho zlomu, tak ten pís na to nemá skoro žádný účinek. Takže já to musím dát na tak hodně, aby, jo, vidíte, a ono to stejně peruje strašně moc, takže, a ono to bude ještě těžší, na to se bude přidávat ještě ten motor, aby to aspoň něco, aby to jakože vypadalo. No, takže takhle, no, prostě, vidíte to? Když ten píst má tak ohromný tlak, tak to stejně neudrží. Ale jako peruje to, funguje to. A ty kola jsem potřeboval dát právě vejš, takže jsem dal níž tohle. Teď by to mělo fungovat správně, teď by mi to nemělo dřít o něco. Měl bych i líp věc v podstatě ty kopce. A když tak tomu ještě zvednu. Protože ono to jako, když do něčeho to najedu, tak ono to zaperuje. Já potřebuji, aby to drželo na místě už jenom jako samotně. Jo. Takže takhle. No. Takže tohle to máme hotový. Teď na to potřebuji přidat tohle. Tohle to by mělo být. To už je nastavený správně. Tady akorát dáme 70 stupňů. 70 stupňů. 70 stupňů. 70 stupňů. Venku se teda pěkně zatáhlo. Dáme tomu rychlost 0,8. Tak. A to si uložíme.
Se vypnu to upravování scény tady ještě, ale. Vypadá, že bych spadnul nebo nevím, kde sehnal, ale skin za 9,9 euro a co já si to mám postarat nebo co, on mi tady, já přijdu, jsem online a hned mi začne psát, no nic. Každopádně. Jo, zase. Tady potřebuju 0,5. 0,5 a 0,1. Celých 5. 0,5. Jo, to se nemusel vymazávat z TLS. Ale no, teď zase to nás přijázní v tom alt tabu. Takhle to chci. Tak. No já to musím posunout. Já to musím posunout, takže jsou jaký souřadnice. Tady ty x. 4, tak to posuneme na 4. Já jsem nedal pryč tu tečku. Load, takhle. OK, takže asi ne. Takže zkusíme celých 25. Celých 25. Tak nás to funguje, nice. Já jsem tam možná měl jenom... Teď nevím, jestli to má stažení taky na 1, nebo na 2. 0,2 nebo 0,1, ale podle mě 0,2 tam mám, protože tohle je strašně úzký. Strašně úzký. No. OK. OK, OK, OK. Teď horor přidělat na to ty kola. To jsem musel posouvat několikrát, než jsem trefil to, aby to drželo na tom a no to je jedno. No, jako nebylo to zase tak hrozný, jo, ale... Každopádně nejdřív autobreak tomu vypneme tady, necháme to na tomhle tom. A speed se tomu dá 2, takže to nebudu muset poupravovat, to akorát stáhnu ještě. No a jdeme to posunout, takže... Tak. X 4,8, tak tomu dáme 4,5. To na tom drží, tak takhle to můžu nechat, ale já bych to ještě posunul, jestli by nevadilo na 4,4, aby to nebylo tak roztažený. Se to už nebude držet, teda dobrý, nedrží, ale kurňa, ta v tom, ta napravo, jo. To mi vysvětlete, proč když všechno má stejný souřadnice, proč ta pravá drží na tom závaží a ta levá na tom točícím se, nevím, jak se to jmenuje. 4,2 sem hodíme. 2. O, to je úžasný. Trojka by už měla stačit, myslím. Trojka by už měla stačit, to je přesně to, že jsem to přepisoval několikrát. Trojka by měla stačit. Nestačí, jo. Tak jsme dáme 45, no, ne. Aby se teda neřeklo. A, ah, venku prší. Hej, tak ale už to je... To je trošku podráz, tohle co. To je zase tohle co. No, funguj. No, a už to funguje, se divím. Tak je OK.
Teď dozadu jsem to protáhnul o dvě, tak to necháme tak nazvat ty dvě. A zase to musím dát níž, přičemž tady ty kola budou ale ty kola budou tenčí, takže já potřebuji ale zetko zmenšit na. Zase je to ten. Jo, je to to stažení, tak jo, 0,8. Tak, teď máme ještě závodnicky stažený přední kola. Ty zadní zase roztáhneme a ještě zvětšíme, ty přední necháme velký, jak jsou, jenom jsem je takhle stáhnul. Tak jo, takže to máme, v podstatě to máme přední nápravu, už máme hotovou takhle. Přední nápravu už máme takhle hotovou. Tak, takhle si to sejmu. Si vypneme a zapneme. No a teď tady máme co? Jo, teď tam máme ty poslední dvě, jasně. Tak to jsem ještě dělat nemusel, teď teprv tam budu něco dávat. Já sem hodím tohle, což zase stáhneme. A dolů ještě hodím tohle. Tak, teď to uložím. Tu máme tamto, 16, 15, hele, to jsou zrovna takhle způsoby. Pěkný, tak jo, teď to mám podle mě furt, já to tam mám furt skopírovaný, to je dobrý. Tady dáme akorát trojku, bych radši vyměnil. Tady to stáhneme, co tady LV. Tohle se drží furt na místě, tady budeme muset to Ičko nějak stáhnout hodně. Tady bych to dal na jedna asi, co tady LV. Vyzkoušíme tu jedničku ze začátku. Load. A drží, výborně. To nám tam drží, každopádně špatně. Posuneme to na 1,2. 1,2, je to posunul, load. To je moc se tam nebude držet, že ne? Drží. A to je moc. Na 1,12. Ne. 1,08. Tak, výborně. Jsem trefil. Počkejte chvilku.
Omlouvám se za zdržení. Vážně se omlouvám, to nám se nebylo v plánu. Nevadí, pokračujeme dál. Takže 0,8, jo, to už to máme. Tak. Tady nevím, jestli jsem tam něco měnil, nebo jsem to. Jo, já jsem to dělal na plochu, abych mohl. Jasně. Dobrý, takže takhle to tam funguje. Dobro. Tak jo. Teď na to hodíme zase tohle. Jo. Ještě jedna věc. Ještě jedna věc. Tady tomu prohodíme souřadnice, která ty rozměry. Tak, takhle. No, teď sem připevníme zase tohle. Uložíme. Tak, pozici necháme stejnou, to tam myslím je pěkná, ale tady. Strlb. To už by mělo být, to už bych neměl převracet tu osmičku s tou pětkou, to už by mělo být takhle v pohodě. A souřadnice taky. Takže když to, ne, tak souřadnice nejsou OK. Jo, jako, no takhle si jo, no, ale jinak v pohodě. To mi nedošlo, to co tady, jo, to je zase to x, 0,5, 0,25. Vyvážíme tu devítku. Dvacet pět, trls, to podle mě ale nebude ono. Jo, je. Drží to na tom, takhle stačí. Dobrý. Teď. Nesmím udělat chybu, protože předtím jsem tady to musel předělávat, když jsem dělal tam tu zadní buginu, takže čtyři, čtvrtý dolů, přičemž ten se posune ještě trošku od toho. V podstatě teďkonc bych to udělal to samý jako tam. Takže já to budu muset zase posunout. Já to posunu o něco dolů. O hodně dolů to posunu, takže já to loadnu. Teda uložím si to. Tak. Teďkonc. 0,5. 0,5. 0,5. To se mi tady. 0,5. 0,5. 0,5. Aha. Chyba. Nějakého důvodu jsem držel asi zase shift místo ctrl, nebo nevím. Aha. No, já musím udělat teoreticky. Jo, ne. Proč to přeskakuje i tu mezeru? Je to tak postižený. 0,5 a potřebuji posunout tu čtyřku zase. Já čtyřku, jo, no, to potřebuji dát na 0,5, to posuneme ještě o půlku, asi tak. Že 0,5 a pak tam máme, to posuneme na 0, a kolik to mám tam, to závaží. 35 mám na čem. 16, jo, to bylo až potom, někde tady by měla být 35. 5, 35. 35 to mám na minus 1,3 a já to mám tak 1,3. To podle mě bude ale nízko. Zase, uvidíme. Hodneme to. Když ne, no. Není dobrý, v pohodě. Já to stejně potřebuji dát ještě níž. Já to potřebuji dát o dost níž, takže tam dáme tady 1,8.
protože ty zadní budou sice větší kola, takže to tomu pomůže, ale já potřebuji hlavně to pérování potřebu. Já potřebuji totiž to pérování dát hodně dolů, takže takhle. Asi takhle to bude nejlepší. Takhle. Takhle je možná zase moc celky. No to je jedno. To je jedno, já teď přemýšlím. Já bych se možná mohl dát ještě tohle, co? I když ono... Mohl bych, ale je to úplně k prdu, podle mě. Tohle to sem dávat. Je, omlouvám se, teď jsem bouchnul do mikrofonu. Zkusíme to tam dát, za zkoušku nic nedám. Když tak protáhnu potom... Tutu, jo, to není problém, to si nějak najdu. Takže, zase... Ctrl V, to už známe. Tady si to počkat, 4 minus 4, jasně, minus 4, takže to zase budu muset zvětšit, obojí zvětšit, takže celých 3. Asi na ty 4,3, protože to bude nejlepší. Ano, máme to na tom, výborně, máme to hezky na tom. Tak. Jediný, co to způsobí, je to, že to možná bude líp. Mělo by to líp pérovat, teda jako v podstatě tady je to naprd, jo, mně to stačí tady, protože ty zadní se nebudou stejně naklánět, protože tam nebude stejný mechanismus, jako je tady. Tady budou normálně pérat tady u těch kol a to bude připevněný na tohle stojo, já to tam nepotřebuju, ale... Já to tam nepotřebuju, no. Tak nevadí, tak to třeba bude pérovat o něco líp. To je úplně jedno. To je úplně jedno. Tak. O ty 4, takže tady bych měl dát, když tam je to menší 2, 3, abych se dal možná spíš. A necháme to teda takhle, ale nejsem si tím jistý. Kam se to zase napsal? Tak, loadneme si to. A ano, je to moc, drží to na tom připitomněném. Dobře, dáme tam jedničku. Proč je tady... Proč je tam ta pětka? Proč kdybych třeba vymazal tu pětku, tak by to mohlo fungovat, co? Ježiš, je... Já jsem si kladl jako na notebook, kde ta klávesnice se mačká strašně jednoduše. No, a už to funguje. Teď to má 5. No nic, OK. Teď tam dáme zase ty suspenzory, které budou takhle. Těm dáme stejný souřadnice jako tamtěm, takže... A jako takhle. Ty teoreticky zmenšil jsem si to asi, jo, já jsem to ukládal. Ukládal, tak pro jistotu to uložíme znovu, to není ono. Tohle to, tak. Zase na 0,5, jo, tenhle se stačí zmenšit celý na 0,5 v podstatě jenom.
Odneme si to. A potřebuju to dát trošku níž. To je ale z toho důvodu, že je zmenšený ten to záložíčko, proto to na tom nedrží, takže to dáme o něco níž. Vymažeme tu pětku. Vlastně já to potřebuju dát níž, co? Tak, strosím. Tak tomu pětku přidáme. A to máme.
No dobrý, snad už teď bude klid, omlouvám se, mě to dnes skutečně sere, to tady si chci něco udělat. Tak, co jsem teď dělal? Já jsem se koukal tady na něco. Ne. Něco jsem tady šteloval, nevím co. Já vejšku. No, nevím. Prdele, to mě tak neskutečně sere. Fakt, že jo už. Tak to dáme na 4, to bude stačit asi 5, ale zkusíme 5, když tak to snížíme ještě. Aha, ok, brzo. Když se to skoro vůbec nesnížilo. Jo, já to potřebuju. Jasný, rozumím. Já to vlastně potřebuju zvýšit. Už vím možná, co jsem dělal. Tak teď. Teď už to na tom drží. Ale já bych to dal možná ještě trošku níž. Dáme to takhle sníž. Tak. Tak, teď, takhle, dobrý, nice. No a tohle, co si už jenom přidělám s tímhle. Tak. Teď potřebuju tohle, co? Takže tady bych dal asi 2. To tam je přidělaný, myslím. Počkat, počkat. Počkat, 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 počkat. Strl s. Load. Já si to potřebuji dělat. Takhle. A chci to, musím to táhnout odsaď. Protože pak bych z toho měl problém, kde je začátek a kde konec, tak jo. Soubor, takhle si to uložíme. Co jsem to otevřel? Mně se otevřela znovu složka a mě to zaznamenalo jakože... Tak dobrý no, dobrý Windowsy. 7. 7. To je, počkat, to jsem asi přehnal, co? Ne, nepřehnal. Dobrý, tak nás to funguje dobře. Čumím. Krpaně. Jo, hele, ono je to lepší, to s tím pérováním. Je to s tím o něco lepší, no. Jenom o něco. Dobrý, takhle. OK, tak já na to hodím ty kola. Přičemž ty se budou točit o hodně rychlejš. Vypneme tomu rovnou autobrake. Ty se budou točit jako, že dáme tomu 3,5, no, jako, to, jako je to nastavený na tom, to bylo v pohodě, já jsem potřeboval akorát změnit, jenom aby to bylo trošku vejš, no, to auto. Takže to dáme takhle, to se uložíme. Dáme tomu scale 1,3. 1,3. Trošku to, no, 1,3. 1,3. Uvidíme, jak to bude vypadat. 1,3 a dáme tomu teda 3,8, abych teda... Aby to bylo o něco rychlejší, 3,8, strls, load, takhle jen tak. No, dobrý, ne? Já si myslím, že dobrý takhle. Tak jo, teď to splníme, dáme tomu ten motor. Tak. Nejdřív splníme to,
jak se to zpevňuje normálně, bez toho, aniž bych to musel přepisovat. Takže zpevníme to takhle. Takhle s tím, takhle jsem to měl zpevněný tam, ale to je trošku. No. No. Jako. No, dá se to, já jsem tu poslední dal špatně. Až jsem ka dopředu. Jsem to dal docela daleko. Tak, takhle. No a teď. Já jsem měl tohle to připevněný ještě tady. Takže budu muset posunout ten začátek, takže teď si to sejmnu. OK, fakt úplně úžasný Windowsy. Nevím, jestli je to způsobený i tím, jak streamuje, jestli to nějak špatně mě někdy začne snímat, nebo prostě, nevím. Nevím. Začátek. Potřebuji posunout Z-ko, ne, X-ko by to mělo být, což ne, Z-ko. Z-ko na minus 0,2 zkusíme. Ctrl load. Ano, to bylo ono. Drží to na tom. Drží to na tom výborně. Tak jo, přepíšeme i to druhý. Minus 0,2 ctrl load. Tak, teď nám to. Teď máme v podstatě už funkční buginu. Teď nám to hezky jezdí. Nádhera. Joj, joj, to je nějaký živý. To malém převrh. Ale dobrý, takže tak nám to funguje. Já chci vyzkoušet to per, i když ono to ještě stěžkne, jo, takže ono to. Ale dobrý, když chci věc kopec, tak už aspoň nenarazím na to dopředu. Takže v pohodě, to už funguje. Možná, že ještě na novější typ, až se mi jednou bude chtít, protože teď jsem si postavil dvě krátce po sobě a už se mi nechce jako to předělávat nebo dělat další, takže na to teď už peču, ale. Že bych to udělal tak, že by ta náprava byla udělána tak, že bych, až se mi to, když se nám sklidní, no já si sedu dolů. Tak. Kdyby v podstatě tady tohle to bylo rovně a tady tohle to by bylo víc nakloněný, tím pádem by to kolo bylo ještě víc vepředu, jo? Což by v podstatě mělo jeden a ten samý účinek, vůbec by to ničemu nevadilo, mělo by to fungovat úplně stejně. Akorát bych nenarážel tím předkem do nějakých větších kopců, nebo kdybych jel rychlejš, tak se mi to samozřejmě nestačí zvednout, tak by to potom bylo lepší, no. To zadní pérování funguje úplně výborně, když já si to vyzkouším. A doopravdy to pomohlo, je to lepší. Je to lepší, když jsem tam dal ještě tohle. Ani jsem to nečekal, že to bude tolik podstatný, ale docela to je hodně podstatný, tak je OK. Takhle v pohodě, když zkusím. No, to je úplně úžasný teďkonc. Tak jo. Teďkon si uděláme jednu takovou věc, že já jsem jenom připevním tohle, dáme tomu zase ten spoiler. Tak. Ne. Takhle. Tady jenom zvětšíme ičko, dáme na 0,3 teda. Zetko, xko dáme na takový 2. Ctrl s. Jo. Tak, 0,4 to je stáhlý moc, to je nějaký úplně divný. A možná bych to mohl 0,9, co? Stenčit ten spoiler. Ale dobrý, ještě že se to nemůže takhle sejmnout, tak co? Takhle z pohodě, bych řekl. O, takhle z pohodě.
Tak jo, tohle to naštěstí nemusíme předělávat, teda nemusel bych. A nedrží to na tom. Prčic. Tak jo, já v podstatě co udělám je to, že já si to teda takhle uložím. No co vypneme, zapneme. A ty dva poslední budu muset. Nejdřív jsem dal ten horní, takže ičko dáme minus 0,3 a tady dáme 0,3. Tak, load. Jo. Jo. Tak tady prej 0. A tady to je prej Z-ko. 3 minus. A já potřebuji změnit tady to, takže tomu dáme 3 pivka 0,3, takže dáme 6 citrus. Tři, osm, nice, drží to na obou, drží to na obou, super, takže to máme spoiler, který dělá v podstatě to, že když já ho tam mám, a kdybych se hodně rozjel, nebo kdybych začal padat z kopce, tak to v podstatě dělá tohle sto. Tak si to představte, a když to dám pryč, tak si to porovnejte. Jo, prostě ono to zůstane rovně, takhle ono se mi to nakloní, jakože, jelikož bude váha vzadu, protože tam bude vzadu ten motor, vozovka, bude to jenom jako taková kulisa na tom autě, se dá říct, na té bubině, aby to vypadalo. Ono v podstatě to vyvažuje za prvý, co to dělá, že ono je to nakloněný. Takže když to pojede rovně, tak to bude líp držet na silnici, když nebude, protože ono je to spoiler jenom placatej, vodorovnej. Já bych potřeboval dát svislej, aby to líp drželo. Já bych v podstatě musel udělat tohle z toho. Já bych musel vzít další a musel bych dát takhle, či nějak ten. Musel bych dát ten spoiler takhle, jo? Nebo bych to mohl, hele, já bych to mohl dát takhle, co? Já bych to udělal. Co? Vylepšíme ještě spoiler. Ale jo, vylepšíme spoiler. Tak jo, no, zkusíme to. Tak za zkusku nic nedáme, je to něco, co by to mohlo zlepšit. Takže to rozhodně nebudu nějakým způsobem okecávat a jdeme to rovnou zkusit. Takže tady dáme size. 0,3 to hodně zmenšíme. X-ko dáme na těch. Tady máme ty dvě sedmičky, já potřebuji zase tohle. A tady máme. What? Sedmička. Jo, tady, aha, já jsem to přeruš. To je sedmička zase, jo, to je sedmička. To sedm, sedm, sedm. Počkat, dvě sedmičky. What? Jo, 34, 34, jsem slepý úplně. Dvojka je na X-ku, přičemž to je roztažený tam, takže jo, X je roztažený. No, jo, já potřebuji, tady je stažený na noc, takže 0,4. Zetko potřebuji roztáhnout na tu dvojku. Ne, dvojku ne, dvojku ne, dvojku ne. Dvojku ne. 1,05 a no, ono je to jednou už, ale tak je to přesně špatně. Ičko. Ičko.
Mocných tři. Přičemž ale tu je stažený hodně co. A tady to potřebuji roztáhnout na tu jedničku. Ne, save. What the fuck? OK, no, tak si sem dáme jedna, jedna a jedna, CTRLS. Si to loadneme a teď jdeme zjistit, co dělá X-ko. CTRLS, load. X-ko roztahuje tohle sto, aha, a už jsme doma. Takže tady potřebuji 1,15. Asi takhle bych to dal. Ičko roztahuje co? Ičko. Jo, jasně. Ičko roztahuje tohle. To potřebuji dát na to 0,4. Tady potřebuji tu 0,4. No a tohle to dělá vejšku, takže to potřebuji na 0, tohle to potřebuji na 0,4. Na 0,9, ale to se dáme na asi 6. Takhle. Teď by to mělo být tak, jak potřebuji. Ano, výborně. Super, drží to na tom. Nedrží, to se netka opraví. Výborně. Teď v podstatě by to mělo fungovat i tak, že se to ani, že to nebude, že by to mělo mít, ano. Jo, teď to drží úplně nádherně svůj směr. A jelikož bude ještě těžiště nahoře, tak když začnu padat při větší rychlosti, tak by to mělo teoreticky letět co nejvíce rovně. Jo, jestli to vyzkoušet, když já to hodím jakože takhle, ano, jak se to hezky srovná. No. Tenhle se spoiler dělá to, že při vyšších rychlostí vám to jakože ten zadek trošku víc přimáčkne dolů, že ono to v podstatě při vyšší rychlosti udělá tohle, že vám ten spoiler takhle to přitáhne dolů a že to potom při vyšší rychlosti drží víc, jakože za první, co to udělá, že při autě máte prostě rovnej podvozek, téměř rovnej, takže vám to přitáhne, takže mezi tím terénem a vaším podvozkem bude menší mezera, takže tam bude ten vítr, tam tím proklouzne líp, takže vás nebude tolik brzdit. A ještě to přimáčkne ty zadní kola, které budou líp držet na té silnici, totiž tím pádem budete líp držet, jo, v podstatě. Budete držet líp s tou vozovkou, takhle, no. Takhle funguje ten spoiler. A tohle to funguje tak, že jakmile vy se dostanete do smyku, přičemž se s tím, já se s tím teď nedostanu do smyku, jo, já prostě, hele, já si to, hele, vidíte, jo, já se s tím snažím zatočit a jede mi to úplně rovně. Jakmile já to dám pryč a teď s tím zatočím, přičemž mi to, jo, vidíte, jak mi ulítává ten zadek, jak mi to jede jakože driftem, jo, vidíte, jak mi to teď ujel ten zadek, a když to tam zase dám, tak tady vůbec nemám žádnou šanci driftnout. Mně to nedriftne, mně to, no, ono je to blbý, protože ono to tím teď skoro vůbec nezatáčí, jo, když já chci zatočit, no. Ono to prostě ne, on vám ten zadek teď neulítne, jo, ono vám to prostě pojede takhle, no. Ale když já to dám pryč. O, ta bugina musí být zase mršná, jo, to necháme takhle, sejneme si to takhle, sral jsem se s tím zbyt, nevadí, jo, a vyzkoušeli jsme to, dáme to třeba na nějaký auto, který je určený pro rychlost, jo, a ne na tu buginu, která musí v podstatě driftovat, která je spíš do terénu, jo. Tak, no a teďkonce já tady v podstatě už nemusím nic dělat, já teďkonce už půjdu jenom doopravdy, vlastně ne, ještě tady něco budu upravovat na tom motoru. Takže, jakož je to celý dělaný z těch závažíček, tak ten zadek jde opravdu hodně stěžkne, já se tady nechám zapít to těžiště, jestli to bylo špatně, tady ne, takhle, přitom si hodím teda ještě semka kamerku, tak,
Zemka dáme tohle, na to nastavíme tohle, autobrake vypneme, tak. L sem dáme jenom 1,2, sem hodíme asi, takhle bych to dal, že když... O, asi takhle, no to je jedno. Tak, synka dáme tohle, ale ono to obráceně. Tak. Teď si vezmeme armor, synka dáme tohle, tohle, tohle se tady zazdíme. Tak. Synka dáme tohle, synka tohle. Takhle by to mělo být, myslím. No a nahoru, kruciš, nahoru hodíme taky armor, přičemž takhle. No a tady budou jakože vidět ty písty, jo, tady budou takhle ty něco jako písty. Ono, jo, ono se to prostě takhle hodí dolů, něco jako ty písty, jo. A jenom to má být naznačený, jo. Teďkon si hodíme tu kostku, kterou zmenšíme, takže to uložíme. Zmenšíme ji. My zmenšíme hlavně ičko, který dáme na 0,4, myslím, že to bylo. 0,5 to zmenšíme taky. 0,5. A dáme to na 2,5, tak to dáme na 2,2, že by. Tak. Už je to takhle se roztažený, halo, takže to je špatně tady. Ne. Takže 5. A tady 4, že jo. Že to je určitě takhle, že už to vidím. No jasný. No a teď na to se připevním. Tohle to. A to připevním tohle. A když to pustím, tak se to toho netočí, protože to potřebuji dát níž, takže já to teď si to savenu. Tak a to zmenšíme na 0,5, tam zkusíme dát CTRL-S, to nějakým způsobem upravovat nebudeme, to necháme takhle. Tak, a když se to chce točit, tak to nejde, protože je to 6, 7, tam hodíme. To je furt málo. 8, CTRL-S. To se na tom točí, jo. Tak počkat, ale to dřevo dám trošku vejš teda. To dřevo dáme na 0,35, teda to jako ne, tak hans. Load. Tak, jak si to mi... Tak, výborně. Jinak, už jste si všimli toho, proč jsem tam dával to dřevo, protože ono si to překáží. Ono si to překáží s tím armorem tam. Takže chci, aby se to takhle stočilo a chci mít ten armor nahoře. Jo a ono, jak to skáče, tak ty písty si ještě nějak hejbou, takže ono, když jedete, tak to vypadá, že ten motor doopravdy nějakým způsobem pracuje a chodí pěkně, takže nádhera. Ještě se tam točí tohle z toho, tohle se tam točí neustále, takže super, nádhera. Takže to máme v podstatě hotovo, to je v podstatě hotovo už i s tím těžištěm a se vším, takže tykonc, když já to pustím, tak vidíte, že se to prohne nějakým způsobem víc, zkusíme si s tím nějakým způsobem zajezdit. Tohle co si předěláme na dvojku, tak. To prostřední můžeme nechat, to ani tolik nevadí, to je jenom takový pružení kruciš, tak mi to laglo. A ono to zatočilo samozřejmě o něco víc, když mi to laglo. Tak. Dobrý, nice. Tak jo, takhle.
to prostředí tam necháme, to péruje nádherně. Já bych možná jenom zkusil, když najedu třeba na, no, to pérování je tam v pohodě, to bych možná. No, necháme to na té jedničce, takhle. Tak, teď tomu dáme akorát ještě boost. Takže to uděláme už normálně. Já sem dám torčku. Ta nějakým způsobem nejde položit, protože už tam jsou ty. Tak. Tak. Teď si dáme tohle. Tak. Tak to se upravíme na Shift. Necháme to tak, že na to stačí jenom kliknout. Tak. No a teď to takhle uložíme. Old Fire, dáme to na tu pětku, jako to mám u tam, no, dáme to teda na šestku, ať je to o něco ještě rychlejší. Tak. Tak a když dám Shift, tak to hezky boostuje. Tak, výborně. No, super. Jak se to v tom zarazilo. Já to nemám, mám to zapnout, proč? Už. OK, tak to radši. Tak jo, takže to je takhle co ta bugina. Jestli jsem na něco nezapomněl, tak jsme vylepšili tu buginu, protože jsme jí ty kola dali o něco níž, takže teď to nedře tolik. Ty kola jsou. Halo? Proč to nejede dozadu? Já jsem se tam lagnul v textuře. OK. Tak jo. To se samozřejmě stává, takže teď dáme Shift. A jedeme. Nice. Tak OK, takže to máme takhle z buginu, takže nádhera. Takže jsem zase o něco pokročil, přišel jsem na nové mechaniky, jak se týče toho, že kdybych začal stavět zase něco jiného ještě. Jako třeba nějaký jiný auto, tak tam dám samozřejmě to lepší odpružení. Dám tam nějaký ještě jiný věci a co se týče i toho, že jsem byl víc hodinu pracování v tom poznámkovém bloku, tak jsem se nějak procvičil, takže úplně suprový. Možná je, že je to jakože moc široký, že jsem to možná mohl protáhnout ještě, ale tohle ono je to akorát ze zora to vypadá akorát, takže takhle se to suprový úplně. Takhle se to úplně OK. Krucež, akorát je to hodně, hodně rychlý, hodně rychlý. Tak jo, tam už nevědu. To je už moc úzký, jo. Tak jo. Takže to je asi pro dnešní stream všechno. Dneska už nic jiného streamovat nebudu. Jenom vám ukážu, co by to dělalo bez toho Zero. Jako ono to bez toho jde. Teda bez toho Zero. Ale dřív nebo později se urve něco vepředu. Samozřejmě si nemůžu dovolit, když zkusím třeba. Jako ono to jde s tím bez toho Zero, jo, ale. Jelikož jsem zvednul ty kola, tak není takový problém s tím předkem, takže je to lepší. No, jde to i bez to, bez té nesmrtelnosti, no, ale. Je to takový jistější, no. Ale je dobrý vědět, že to jde i bez toho. Když zkusím třeba boost, zkusím někde skočit. Tak teď už asi neskočím. Jo, ono je to prostě strašně křehký. Zkusíme třeba vyjet nějaký kopec ve větší rychlosti, tak se mi to urve, jo. No. Ale jakož je to určený na tu rychlost, tak je to docela škoda. Zkusíme jenom takhle boostnout. A jako dobrý, no. Jde to i v tom. Takhle se to. No, tohle, teď je to tady urvaný. No nevadí, já už to nebudu prodlužovat. Takže já doufám, že se vám ten live stream líbil. Když tak odkaz na stažení týhle z té věci máte v popisku videa. Takže vy v podstatě co uděláte je to, že ty konce to bude asi hodně lagovat, ale. Vy. Si půjdete, buď toto můžete udělat normálně přes to, kde máte uložený Steam, což tím uděláte, když se kouknete do tento počítač.
kouknete se do tady toho, do 64 byste to měli mít teďkonc. Steam. Teď nevím, ve kterým. Steam Apps. Come on. A tady máte všechny hry, co máte stažený. Takže si otevřete Besiege Data, Saved Machine a vy si to stáhnete ve WinRaru, ten WinRar otevřete a přitáhnete to z toho WinRaru sem. Jo, ten poznámkový blok přitáhnete semka. No, nebo to budete mít v nějakým jiným, ale prostě to, co bude v tom WinRaru, tak přitáhnete sem a pak si to už jenom loadnete, jo. Tady na to máte ještě ty fotky, jo, takže. Tak, a nebo to uděláte přes Steam, tím, že si otevřete Steam, samozřejmě tím, že si otevřete Windows button, tak je to úplně strašně zalogovaný. Tady dáte pravým vlastnosti, místní soubory, procházet místní soubory, to už můžete vypnout a jste v té složce, co jste byli předtím, jo, v té Common a Besiege. Tak jo. No a takhle si to pootevíráte. Takže teď jo, jdeme zase do hry. No, vlastně už ne. Takže jo, já doufám, že se vám tenhle ten live stream líbil, bude samozřejmě záznam i na YouTube, takže vy v popisku videa na YouTube máte odkaz ke stažení téhle buginy, můžete si ji různě poupravit, můžete si tam přidat, když tak ještě ten spoiler, co jste viděli, jak jsem to přepisoval, takže ho tam jenom hoďte a přepište to podle toho, jak jsem tam přepisoval, najděte si to, anebo si to přepište sami, když si to umíte, to už není zas takový problém, a jo, takže jo, to už je na shiftu, jo, to už je na shiftu, dobrý. Tak jo, mějte se hezky, my se uvidíme u nějakého dalšího live streamu a čau čau.